Zdravím, dámy a pánové. Dneska pokračujeme teda ve Warcraftu. Hrajeme to zatím teda v singlu, já si chci zopakovat kampaň, protože jsou tu hlasy, které říkají, že by jsme to mohli zahrát v multiplayeru. Takže by teoreticky jsme mohli mít až 3, možná 4 hráče, podle toho, jestli přijdou ještě další. Samozřejmě každý je vítaný. A hnedka na začátku tu mám otázku. Vlastně, jaký klíč máš připravený? Klíč mám připravený takový fajný tady na papíře, protože tahle hra je tak stará, že prostě mi to okno, mi to neskenuje hru. Takže kdybych altabnul, tak byste možná viděli klíč, ale mi se zdá, že jsem to vypl. A takhle, když vám řeknu, jaká to je hra, tak vy se nebudete snažit. Jo, ale dávám první indicii. Jo, první indicie je, aby to byla soutěž, tak se musíte trošku snažit zapojit mozek. Označení, bude tam písmeno a číslo. Označení tanku Scott HMC. Jo, označení tanku Scott HMC. To byl takový ten tank, co měl krátký kanon, byl to hovicer, jo, prostě bouralo to budovy. A označení je to písmeno a číslo. Takže pokud víte, zapište si na papír a my jdeme teda hrát. Je teda kampaň, včera večer jsem si to tak jako testnul a řekl jsem si teda, že zahráli jsme včera velký útěk, zopakoval jsem si to a já to vždycky hrál normální, takže dáme kampaň za lidi, pohroma Lordaeronu. Dostali jsme zprávy, že orkové znovu nabírají na síle. Nedávné útoky na internační tábory jsou toho dostatečným důkazem. Souhlasím, horda skutečně je v pohybu. To je směšné. Můj národ nebude jen tak stát a dívat se, až se nám horda objeví přímo před naším prahem. Orkové nejsou tím, na co bychom se tu měli soustředit. Kolikrát se ještě budu muset opakovat? Králi Terenasi, musíte uposlechnout mé varování. Ta nákaza, která postihla severní teritoria, může mít nedozírné následky. Nákaza? Vy kouzelníci už snad přicházíte úplně o rozum. Podívejme se na to z nadhledu. I kdyby ta nákaza pro nás znamenala nějakou hrozbu, co navrhujete, abychom s ní provedli? To je prosté. Jak jsem již řekl, v Kirin Tor jsou připraveni dát vesnice do přísné karantény. Karanténu nezavedu bez toho, aniž bych měl hmatatelný důkaz vašich tvrzení, velvyslanče. Lordaeronu již vytrpěl dost, než aby se stal vězněm ve své vlastní zemi. A přesto už vězněm je dobrotivý králi. Co to má znamenat? Kdo vlastně jste? Lidstvo je ve smrtelném nebezpečí. Znovu se blíží záplava temnoty a celý svět stojí na prahu války. To už stačilo. Stráže, odveďte toho šílence. Vyslechněte mě! Jedinou šancí pro váš lid je cesta na západ. Do zapomenuté země. Kalindu. Jste vážně šílený. Velvyslanče! Já sice nevím, kdo jste, nebo v co věříte, ale teď není nejvhodnější doba na nějaká proroctví.
Naše země skutečně trápí válka. Ale měli bychom to být my, kdo rozhodne, jak nejlépe chránit náš lid. Ne ty. Teď mluv! Už jednou jsem se v lidech zklamal. A nehodlám to udělat znovu. Jestliže ty moji pomoc nepřijmeš, pak budu muset vyhledat někoho jiného, kdo ano. Varováni byli. Osud mají nyní ve svých rukou. Jo, je to malé, ono to totiž, nevím, jestli to tím, že ta hra je stará nebo co, ale prostě, jo, kascena byla malá, no, byla malá, a jdeme teda hrát a za chviličku přijde další indicie. Buď vítán, princi Arthasi. Jsme nesmírně poctěni tvojí návštěvou. Zanech těch formalit, Atere. Zatím nejsem žádný král. Rád tě vidím. Já tebe taky, příteli. Opravdu jsem rád, že mi král Terenas poslal na pomoc zrovna tebe. Otec si ještě pořád myslí, že od tebe mohu získat nějaké zkušenosti a naučím se trpělivosti. No, brát mu to nebudeme. Myslet si může, co chce, ne? Půjdeme rovnou k věci. Zvědové nám potvrdili, že někde za dalším hřebenem se usadili orkové. Toho jsem se obával. A bude hůř. Připravují totiž útok na nedalekou vesnici Stronbred. Co já vím, tak je ta vesnice naprosto bezbranná. Musím okamžitě základnu orků napadnout. Zvládneš zatím sám obranu Strombredu? To nebude problém, Atere. Nemusíš mít strach. Dobrá. Jak zajistíš vesnici, dojď za mnou k táboru orků. Buď opatrný, Arthasi. Dobrý, tak jsme si pokecali. A mám tady druhou indicii, která se přidá k té první, jo? Pěkně si to musíte psát za sebe, abyste potom ten klíč dali dokopy. Ten dohoda dokop jako první, ten ho prostě bude mít. Druhá indicie je, jak jsou pušky, prostě M16, M4, jo, celkově americké pušky, tak ono se nějak dvoupísmeně jmenuje ta platforma těch pušek, jo. To je indicie, prostě dvě písmena. Na konci videa dám do chatu celkově vlastně popis všech těch indicí, aby se to zopakovalo. Ale celkově tu klíč psát nebudu. To odhalíme až zase příště. Dobrý, jdeme na to teda. Má víra ve světlo je neochvějná. Samozřejmě. Skvělý plán. Co pak, Máro, co se směješ? Hej, lidi musí trošku zapojit mozek, tyjo, nemůžu dostat klíč jen tak zadarmo. Sakra, co si myslí lidi, tyjo, ne? Chceš? Něco? Tak se snáš. Trošku popřemýšlet, tyjo. Za čest a slávu. Skvělý plán. Samozřejmě, buď zdrav, cizinče. Cizinče, tyjo, já jsem tady princ. Jistě. Skvělý pán. Přišla spravedlnost. Není třeba se klanit. Hej, jako ta první indicie byla hodně lehká. Jo, označení tanku. Prostě jo. Označení tanku Scott. Označení tanku Scott HMC. Jo. Jak, je to prostě číslo. Je to písmeno a číslo. Jdeme, chlapi.
Chopte se meču. Prostě každý, kdo si vezme, kdo dá klikat do Google prostě název Scott Tank, tak mu to automaticky vyjede písmeno a číslo. Pocítíš můj hněv. Není třeba se klanět. Za čest a slávu. Unesli mého malého Timmyho. Jste mojí jedinou nadějí. Skupina gnolů unesla mého malého Timmyho a odvlekla ho do svého úkrytu v lese. Přiveďte mi ho, prosím, zpět domů. Jistě. Skvělý plán. Samozřejmě. Skvělý plán. Děláme ty smradlavé gnoly. Skvělý plán. Pomoc! Pomozte! Jsem polepen v kleci! Tak, malý Timmy zachráněn. Tisíce ré, díky. Mám to pro tebe odměnu. Prstínek. Světlo mi dává sílu. Samého otce krále. Samozřejmě. Zničíme gnolí baráky. Není třeba se klanit. Skvělý plán. Samého otce krále. Přišla spravedlnost. Jsi poslední spásou. Samozřejmě. Jistě. Skvělý plán. Je tak, Máro, konečně jsem si nabindoval zkratky na scénu. Be right back, mluvící hlava. A náhled hry, kde mám odpočet. Za čest a slávu. Konečně to začíná trošku vypadat. Skvělý plán. Jistě. Samozřejmě. Za čest a slávu. Ještě nás čekají 1, 2, 3, 4, 5, 6 indicí. Skvělý plán. Aby byl klíč samozřejmě kompletní. Zachraňte nás! Já je to vám past. Ukážu! Berte všechno, chlapi. Hlavně cenosti. Já potom do chatu napíšu všechny ty indicie. Oni se vlastně healovali, že tady jednotky? Ano, vládce. Velmi pomalu. Jo, prosím, velmi pomalu. Dobře, takže lupiče jsme zahnali, nebo zničili. Za čest a slávu. Jo, vidíš, že to já budu se chvíličku zmizet. Lupeníci kradou náš majetek. He, srazíme jim hřebínky stejně jako každému jinému. Ti bandité mi ukradli účetní knihu. Bez ní přijdu o celou svoji farmu. Přineste mi ji, prosím, z jejich tábora. Je pro nás nadmíru důležitá. Jistě. Za čest a slávu. Jistě. Jistě životů to hýlne. Není. Až to bude nutné, tak to vyhýluju. Hrozí tu něco. Skvělý plán. Začni se modlit. Dáme si heal. Za čest a slávu. Jistě. Přišla spravedlnost. Samého otce krále. Přišla spravedlnost.
Mizerný bídáku! Skvělý plán. Jistě. Děkuji vám za pomoc. Vezměte si prosím tento předmět. Tak, pokračujeme. Světlo mi dává sílu. Zachraňte nás! Prvo, zabho! Samozřejmě. Mě zajímá, jestli ten týpek tady jde zachránit. Do zbraně, bratři! Poslední spásou. Hrozí tu něco? Samozřejmě. Za čest a slávu. Na jak dlouho to vidíš? Jistě. Nevím, jako než odhalím klíč nebo celou hru? Než to dohraju, myslíš teďka? Skvělý plán. Vypni to. Když já nechci... Zachránili jsme vesničana. Hurá! Juro, ty jsi nemocný, neměl bys si taky streamovat? Skvělý plán. Za čest a slávu. Jistě. Za mého otce krále. Přišla spravedlnost. Skvělý plán. To nebudu vypínat, ta hra je dobrá. Jistě. Já počkám, mně se zdá, že tady jsou ještě nějaké jednotky. Není třeba se klanět. A tak Jura přece není v práci, jak je nemocný, ne? On říká, že se nemůže ani hýbat, že nemůže ani cvičit a nemůže jít ani plavat, nemůže nic. Poslední spásu. Není proč se klanět. Za čest a slávu. Vypni stream a Marti za to pošle dono. No asi těžko, když potřebuju donaty otevřít. Samozřejmě. Já ještě nemám otevřené, že jo? Samozřejmě. Že Maro mi za to pošle 5 kilo, když vypnu stream, jo? Za čest a slávu. Tím si zrovna nejsem jistý. On ti Maro si totiž koupil Palworld. Naše vojska jsou napadeny. Zas mě všichni mlátí jednoho vojáka. Přišla spravedlnost. Liktvar maní. Za čest a slávu. Jistě. Za čest a slávu. Sežeňte ty ubožáky dohromady. Pohyb. Jinak mám nachystaných ještě asi 5 klíčů. Takže rozdávat se bude.
A mám pro vás další indici. Poslouchejte. Jsou to tři čísla. Začíná nulou. Jo, jsou tři čísla. To první je nula. A ty dvě čísla znázorňují tajnou organizaci ve Star Treku. Jo, co víc k tomu říct, prostě tajná organizace, kde byli špioni. Jo, bylo to sekce něco. Jo, takže dáte nulu a název té sekce. Jistě. Samozřejmě. Skvělý. Rozkazy? Chudáka mi tady zmlátí úplně. Co je potřeba? Jsi poslední spás. Škoda, že z něho nic nespadne, no. Jistě. Skvělý plán. Já se tady teda odškrknu tuškou, když máme třetí indici za sebou. Nebe ti žehnej, princi Arthasi. Co ale bude s ostatními, které odvlekli pryč? Žádné strachy si. Najdeme je a přivedeme zpátky domů. Princi Arthasi, Lord Ater vás naléhavě potřebuje u tábora orků. Nesmíme otálet. Jedeme. Juro, řeknu ti, že nemáš pravdu. Nemáš pravdu, Juro. Není toto číslo. A nejsi ani blízko. Já bych to viděl tak, že ještě uděláme ten valící se Blackrock a pak vlastně se ukončí ten giveaway a já si půjdu dát oběd a uklidit a takové ty srandy. Jdeš právě včas, příteli. Poslal jsem dva své nejlepší rytíře s poslední výzvou k veliteli orků. Měli by být zpátky co nevidět. Zatraceně. Orkové se nikdy nevzdají. Ahoj, Maro. Tady vyražme a zničme ta zvířata. Nezapomínej, Arthasi, jsme paladinové. Msta nemá v našem jednání místo. Popustíme-li už tu našim vášním, staneme se stejně krvežízniví a odporní jako orkové. Ano, Atere. Ano, Atere. Takže teď, když jsi to osahal, chci, abys útok vedl ty. Já? Dobrá, jak si přeješ? Já zůstanu zde a dohlédnu, aby žádná z těch odporných bestií neohrozila tábor. Můžeš se spolehnout. Já vím, že můžu, příteli. Konečně stavíme. Hrozí tu něco? Jistě. Samého otce krále. Hurá, do práce. Zase práce? Cože? Čeku to zrychlíme, ať máme víc pesos. Hurá, do práce. Má víra ve světlo je neobjevná. Tak jo. Hurá, do práce. Je potřeba víc zlata. Dobrá. Hurá, do práce.
co to je. Tak jo. Hrozí tu něco. Ale kukajte na ně. Asi vylepšíme ty věže. Hurá, dobrá. Je potřeba víc dřeva. Zase práce? Mám ještě něco postavit? Už nemusím nic stavět. Třeba víc sedláků, no. Jsem hotov. Cože? Ano, pane. Je potřeba víc dřeva. Dřevo. Nemáme dřevo. Za čest a slávu. Je potřeba víc dřeva. Není proč se klanět. Máme celkem dost itemů, což může být aj na škodu. Ale tady, když se někam jde, tak by tu mohlo něco i být. Tak, máme strážné věže, ale já si chci otevřít střelce. Zdrav, buď dobrý člověče. Přidáš se k našemu lovu. Co vy trpaslíci v téhle oblasti lovíte? Lovíme černé draky. Říká se, že dračí krev dokáže očarovat ohnivé zbraně. Kdybys narazil na mé druhy, určitě by se s tebou o ta kouzla podělili. Zajisté. Ty čarodějné přísady, které hledáte, by se mohly hodit. Nestvůra, po které jdeme, se jmenuje Syrinox. Pomůžeš-li nám ty, nemá žádnou šanci. Cože? Zase práce? Co to je? Tak já museli to rozbít. Dobrý. My půjdeme čistě na střelce. Ty střelci jsou strašně dobrá věc tady. Postavte další farmy. A my nemáme farmu. Zase práce? Ano, pane. Dobrá. Ano, pane. Dobrá. Tak, to bude asi stačit. A mám další indici. To je úplně fakt hodně primitivní. 222 krát 2. Co to je? Tak jo. Postavte další farmy. Jsem hotov. Postavte další farmy. Já musím stavit pěšáky. Já nechci ale pěšáky. Oni umírají. Výzkum dokončen. Je potřeba víc zlata. Ale uděláme všecko, no. Ať to máme z krku. A od Syrinox se myslím získáme ten orb. Ano, pane. Dobrá. Tak postavte další připraven. Farmy. Jsi poslední z pásu. Jsem hotov. Zahledám CTRL 2. Má víra ve světlo je neobjevná. Ty budeš CTRL 1. Ano, pane. Jo, takže odškrkávám si teda další indici. 222 krát 2. Vždy připraven. Světlo mi dáváš. Ano, vládče. Výzkum dokončen. Jsem hotov. 2, 4. Je potřeba víc zlata. 6, no. Musíme mít víc zlata.
Tak já jsem šel na oběd už teď. Tak jo. Tak dobrou chuť. Já po téhle té misi skončím to vlastně takhle jako i budou vědět lidi, i co se na to pak podívají, jaké jsou indicie a... Jsem váš rozkazy? Není proč se klonit. Není proč se klonit. Jsem hotov. Cože? Já proč, že za lidi to strašně málo dává, ta farma. Ano, pane. Výzkum dokončen. Jsi připraven. Jsi poslední spás. Stačí slovo. Tak, máme střelce. Ale těch střelců budeme potřebovat víc, no. Jsem hotov. A co s tím Minecraftem, Juro? Ty blázne, paladine. Čarodějové z klanu Blackrock vyskli svá zaklínadla. Z nebe začnou pršet démoni a tenhle ubohý svět se obrátí v prach. Jasně, tohle už jsem někde slyšel. Vy, orkové, jste nepoučitelní. To byl jen obraz. K čertu s tím, co měly ty kletby znamenat. Přichází hodina vaší zkázy. Nechť tyto bídné oběti uspokojí naše démony, naše vládce. Vy mizerní parchanti, tohle vám neprojde. Do nich, zapte je všechny. Není proč se klonit. Co byste potřeboval? Co to je? Nabito a odjištěno. Tak já teda jdu. Ano, pane. Ano, pane. Tak já teda jdu. Světlo mi dává sílu. Ano, pane. Už máte cíl? Výzkum dokončen. Nabito a odjištěno. Máme i další výzkum, dobrý. Hrozí tu něco. Jsem hotov. Tak tady postavím dvě věže. Na každé straně ještě, tak... Pohoda. Jsem hotov. Co to je? Jsem hotov. Ano, pane. Ano, není pane. Jistě, co byste potřeboval? Hrozně. Jsem hotov. Zdokonalení kompletu. Cože? Dobrá. Ano, pane. Tak já teda jdu. Cože? Zdokonalení kompletní. Jo, chtěl. Ale smlouvu můžu udělat i doma. Spolužákovi. Nějak díky, Flabrede, že sleduješ. Světlo mi dává sílu. Skvělý plán. Jsem váš strana. Ano, pane. Hrozí to něco. Máte cíl? Jsi poslední z pásu. No, vyjdeme teda na draka. Má víra, ano, pane.
A doufám, že Ater to tam ubrání. Hrozí to něco. Co byste potřeboval? Zdokonalení kompletní. Světlo mi dává sílu. Ano, pane. Hrozí to něco. Není proč se klanět. Za čest a slávu. Hrozí to něco. Už máte cíl? Jsi poslední spásou. Ano, pane. Světlo mi dává sílu. Jistě, co byste potřeboval? Není proč se klanět. Skvělý plán. Už máte cíl? Jak se opovažujete? Vy smrtelníci jste generaci od generace lehkovážnější. Naše město je obléháno. Samozřejmě. Si doneste to srdce trpaslíku. Má víra ve světlu, že máš střelec. Šest, naplníme to. Poslední spásou. Za čest a slávu. Samozřejmě. Kvist hotový. Má víra ve světlo je neochvějná. A teď překovám vaše zbraně, aby útočili spalujícím žárem. Odjištěno. Orb ohně, hurá! Není proč se klanět. Světlo mi dává sílu. Máš střelec. Hrozí tu něco. Ano, pane. Jsem váš střelec. Ano, pane. Má víra ve světlo je... Mrknem, co tu je na mapě ještě. Postavte další farbu. Ano, pane. Postavte další farbu. Tak já teda jdu. Ano, pane. Světlo mi dává sílu. Není proč. Ano, pane. Světlo mi dává sílu. Jsi poslední spásou. Už máte cíl? Mám je na mužce! Světlo mi dává sílu. Skvělý plán. Pohýlujeme jednotky. Za čest a slávu. Jistě. Už máte cíl? Není proč se klanět. Má víra ve světlo je neochvějná. Jsem váš střelec. Ano, pane. Jsem váš střelec. Světlo mi dává sílu. Ano, pane. Murlokové, tady. Tábor tedy musí být nedaleko. Jsem hotov. Jdeme na to. Nechte hrozí to na co? Mě. Jsem váš střelec. Oj. Jsi poslední spás. Ano, pane. Tak jo. Není proč se klanět. Už máte cíl? Jsem dělal dobrou capinu, že jsem tam poslal ty střelce nejdřív. Má víra ve světlo je neochvějná. Za čest a slávu. Není proč se klanět. Co byste potřeboval? Jsem hotov. Má víra ve světlo je neochvějná. Už máte cíl? Světlo mi dává sílu. Co byste potřeboval? Nabito a odjištěno. Má víra ve světlo je neobjevná. Jsem váš střelec. Už máte naše cíl? Naše město je obléháno. Jdeme na to. Jsem hotov. Jsem váš střelec. Nabito a odjištěno. Už máte cíl?
Světlo mi dává sílu. Jsem váš střelec. Další indicie, tu prozradím hnedka. 06. Jsem hotov. Má víra ve světlo je neochvějná. Ano, pane. Hrozí tu něco. Co byste potřeboval? Světlo mi dává sílu. Už máte cíl? Naše vojska jsou napadena. Jsem hotov. Co byste potřeboval, ne? Má víra ve světlo je neochvějná. Hrozí tu něco. Dobrý, jdem ho vybít. Samozřejmě. Jsem váš střelec. Nechte to na mě. Vybijeme mu základnu. Jsi poslední spás. Jsem hotov. Za čest a slávu. Samozřejmě. Cože? Hrozí tu něco. Naše vojska jsou napadena. Jsi poslední spásou. Rozkazy? Hrozí tu něco. Samozřejmě. Rozkazy? Jsem váš střelec. Není proč se kvalit. Ale kukajte, oni tam ještě postavili cosi. Co je potřeba? Napište mi dolů do chatu, když tak za koho jste hrávali nejradši. Vlastně vždycky rád hrával za nemrtvé, protože tam to stavění bylo strašně jednoduché. Nemuselo se tam nic hrotit. Je tady ještě něco? Ne, tady už nic není. Skvělý plán. Co byste potřeboval? Tak jo. Počkej, střelci. Střelci půjdou až potom. Jdeme na to. Světlo mi dává sílu. Hrozí tu něco. Ano, pane. Stačí slovo. Jsi poslední spásu. Samozřejmě. Přišla spravedlnost. Škoda, že není víc inventáře. Není proč se klanět. Za čest a slávu. Hrozí tu něco? Samozřejmě. Není proč se klanět.
Už máte cíl? Tak a jdeme na to. Další indicie. F8 plus 1. F8 plus 1. Je, je. Skvělý plán. Co byste potřeboval? To nebylo špatné. Vyhráli jsme na celé čáře. To si nemyslím, Atere. Orkové obětovali vesničanům. Mám za to, že se pokoušeli vyvolat démony. Hlavu vzhůru, brachu. Asi bude venku pršet. Orkové lpí na dávno vyhaslých tradicích. Jejich démony jsme porazili před mnoha věky. Jedeme domů. Tohle byl vyčerpávající den. Musíš mít víc rozumu než král. Konec se blíží. Už jsem se vyjádřil jasně. Nechci s těmi hloupostmi nic mít. Pak tady jen ztrácím čas. Ono asi jenom cutscény se dělají v tom malém okinku. Je pryč. Ty in-game cutscény jsou celkem v pohodě. Tu zvídavost máš v sobě, mé dítě, a já s tím počítám. Ten bláznivý šílenec mě chtěl přesvědčit, že se blíží konec světa. Zaslechla jsem zvěsti, že se v severních krajích šíří mor. Vy si opravdu myslíte, že ta epidemie je magické povahy? Je to velmi pravděpodobné. Proto potřebuji, abys tam odjela a zjistila, o co jde. Mám už připraveného zvláštního posla, který ti pomůže. Ano, mistře. Udělám, co bude v mých silách. Já vím, dítě. Buď bohem. Máme před sebou dvě indicie. Princi Artasi, už tady čekáme celé hodiny. Pořád si ještě myslíte, že se vaše přítelkyně objeví? Jsem si tím jistý. Jaina mívá vždycky trochu zpoždění. Musíme jí pomoci. Nechte zbraň odpočinout. Ta se o sebe umí postarat sama. Pánové, představuji skutečnou Jainu Proudu, zvláštní vyslankyni do Kirintor a jednu z nejnadanějších čarodějek v zemi. Vypadá to, že jsi nezapomněla nic ze svého úkolu. Rád se s tebou znovu setkám. Já též, Artasi. Už je to nějaký pátek, co jsem měla královský doprovod. Ano, to ano. Tak tedy myslím, že bychom se měli vydat na cestu. Máme zprávy, že v oblasti na sever odtud vypukla morová epidemie. Měli bychom zkontrolovat vesnice podél královské cesty. Hrozí tu něco? Jak mohu pomoci? Klasika F. To je jednička. Pomocná. A tadale. Dva. Hrozí tu něco. Není proč se Co to bude? Princi Artasi, na tom mostě před vámi se děje něco podivného. Snažím světlo se tu přemýšlet. Má víra ve světlo je neochvějná. Podívejte,
to je princ Arthas. Světlo mi dává sílu. Buďte pozdraven, pane. Za čest a slávu. Jistě. Má víra ve světlo je neochvějná. Pane, klupa nějakých ničemů zlikvidovala most z protějšího břehu řeky. Existuje sice ještě jiná cesta, jak se přes řeku dostat do dalekého vesnice. Není ale zdaleka tak bezpečná. Není, proč se klanět? Mohu být nápomocná. Postarám Světlo se. Mi dává sílu. Jsi poslední spásou. Není, proč se To klanět? Je nezvyklé. Jsi poslední spásou. Všechny je podřešte. Lupiči, utíkejte! Vypleňte město! Zachraňte nás! Má víra ve světlo je neochvějná. Jsi poslední spásou. Snažím se tu přemýšlet. Není to je nezvyklé. Tisíceré díky. Mám tu pro tebe odměnu. To je nezvyklé. Hrozí tu něco? Snažím Má se tu víra přemýšlet. Ve světlo je neochvějná. Máte mi předmět, snější lečí lek tvar. Kde ho mám? Vážně? A slávu. Není proč Co to se bude? Kde tu je? To je nezvyklé. Hrozí tu něco? Samozřejmě. Je to dám Janeě. Má víra ve světlo je neochvějná. Snažím se tu přemýšlet. Milorde. Nedaleko odtud je starobylá posvátná fontána. Podle pověstí, její svěcená voda dokáže vracet zdraví a léčit těžká zranění. To by se nám mohlo v skutku hodit. V skutku? Má víra ve světlo Mohu je být nápomocná. Snažím Není se tu přemýšlet. Jo, Maro, v pohodě, klidně běž na oběd. Světlo mi dává Co to bude? Hrozí tu něco? To je nezvyklé. Jsi poslední spásou. Mohu být nápomocná. Co to bude? To vypadá Má zajímavé. Má víra ve světlo je neochvějná. Hrozí tu něco? Za mého otce krále. Snažím se tu přemýšlet. Světlo mi dává sílu. Není, proč se Mohu klaně. Být nápomocná. To zní dobře. Naše vojska jsou napadena. Zkusím. Jsi poslední spásou. Za čest a slávu. Jaký moci se hodí spíš pro Arthase. A mám tady další indici. Určitě hodně z vás hrálo lodě. World of Warships. A jsou tam malé lodě, střední lodě, a pak ty veliké lodě, nemyslím ty s letadlama, ale ty s dělama. A ty velké lodě v té hře mají nějakou zkratku. Dvě písmena jsou stejné. Indicie je venku. Už nás čeká jenom poslední indicie a to bude už opravdu pro pamětníky a budete muset zapátrat i v Co to bude? Trošku v Google, ale samozřejmě lidi, kteří sledovali ten seriál, Tak okamžitě budou vědět to číslo. Snažím se tu přemýšlet. Hrozí tu něco? Co to bude? Říkal jsi o to. Jsi poslední spásou. Mohu být nápomocný. Má víra Snažím se tu přemýšlet. Světlo mi dává sílu. Přišla spravedlnost. Mizerný výdáku! Není třeba se klanit. Jsi poslední Mohu být spásu. Nápomocná. Hrozí tu něco?
Co to bude? Má víra ve světlo je neochvějná. Tak máme zrychlenou obnovu many. Celkem dost. Není proč to je nezvyklé. A ještě než tahle mise skončí, tak odhalíme poslední indici našeho klíče, na který musíte přijít. Má víra ve světlo je nezvyklé. Připnout štíty a kryjte se. Jejich šípy přes ně neproniknou. Kostlivci, pobijte je všechny a hned. Světlo mi dává svět. Není proč se klanět. Samozřejmě. Co jsou ty bytosti zač, četaři? Nemrtví, milorde. Celá tahle vesnice. Já ještě neřekl, jaký seriál. Jsme, co jsme mohli, abychom vesničany ubránili, ale... A to jsem to fakt jako udělal úplně jakože prvoplánově, jo? Prostě neřešil jsem to. Jo? Já napříště chci udělat ještě větší špeky, jo? Jakože fakt budete, že ty lidi musí zapojit mozek, ale samozřejmě ten, co vloží ty indicie do Google, tak to bude vědět. Světlo mi dává rozkazy. Má víra ve světlo je neochvějná. Není proč se klanět. Skvělý plán. Mohu být nápomocná. Za čest a slávu. Jsi poslední. Naše vojska jsou napadena. Není proč se klanět. Snažím se tu přemýšlet. Furt mě bude někdo mlátit vojáky. Má víra ve světlo je neochvějná. Jo, hej, večer bych dal ten Warcraft. Mohu být nápomocná. Večer bych dal Warcrafta. Snažím se tu přemýšlet. A ten bych dal v multiáku, no, pokud si to jako stáhnou i ostatní. Hrozí to. Co to bude? Světlo mi dává sílu. To je nezvyklé. Mohu být nápomocný. Hrozí to něco. To je nezvyklé. Světlo mi dává sílu. Skvělý plán. Má víra ve světlo. Lektvar money. Není proč se klanět. To je nezvyklé. To musí být ta svatyně, o které hovořil ten stařec. Každý, kdo se napije Stařec. Do světlem požehnané vody... To mě dostalo. Hrozí to něco. Není proč se... Chviličku další level. Snažím se tu přemýšlet. Fontánka nás vylečí. Nemusíme plýtvat manu zbytečně. Se zdá, že tu se šlo... Jo, tu se šlo dolů k té nakažené sípce. Tady to vypadá, jako kdyby celá krajina kolem té sípky umírala. Že by bylo zamořené samotné zrno. Doufejme, že ne. Tyhle bedny nesou původní pečeť Underholu, distribučního centra pro severní oblasti. Pokud tohle zrní šíří nákazu, není možné říct, kolik vesnic může být nakaženo. Jsi poslední spás. Co to bude? Má víra ve světlo je Snažím neochvěj. Se tu přemýšlet. Nerada se uchyluji k násilí. Říkal jsi o tom. Světlo mi dává sílu. Není proč se klanět. Mohu být nápomocná. Ano, vládče. Samozřejmě. Světlo mi dává sílu. Snažím se tu přemýšlet. Jistě.
světlo mi dává sílu. Hrozí to něco. Je nezvyklé. Jsi poslední s pásou. Tak, pamatuju se, jak jsme hráli Minas Tirith, tyjo, to byla peckovní mapa. Naučit se bosky štít, a spíš to posvatné světlo, ať můžeme healovat jednotky. Vyjde někdo ještě z domečku? Z domečku už nikdo nevíde? To je nezvyklé. Světlo mi dává sílu. Snažím se tu přemýšlet. Kouzelníci z Kirintor. Mohu být nápomocná. Buďte pozdraveni. Jsme kněží z Kveltalas. Přišli jsme, abychom zbavili krajinu té podivné kletby. Z Kveltalas? Já jsem byl z Kirintor? A tak nic, no, tak stává se. Dlouho jsem to nehrál. Všimli jsme si, že ta strašlivá nákaza obklopuje sýpku na druhém konci této vesnice. Podíváme se na to. Mohu být nápomocná. Tak, rychlost many máme. Snažím se tu přemýšlet. Na co tady sakra střílíte? Ale drtíme ty zatracené kostlice, pane. Celá ta prokletá vesnice je jimi zamořená. Dobrá, vaše pomoc se může hodit. Chystáme se zničit sýpku na předměstí. Tak se do toho dáme. Není, to je nezvyklé. Mohu být nápomocný. Poslední spás. No vás tu je. Nějak moc teda. Má víra ve světlo neochvějí. Mohu Není být nápomocný. Ale naštěstí to všecko pohýlujeme. Hrozí tu Co něco. To bude? Světlo mi dává sílu. Mohu být nápomocná. A tady s bombardiákem už ani nepotřebuju vyvolávat elementa. Už má taky plošňák. Pláš inteligence. Hrozí tu něco? To je nezvyklé. Zkusím to. To zní dobře. Co to bude? Inteligenci dáme Janeě. Má víra ve světlo je neochvějná. Světlo mi dává sílu. Snažím se tu přemýšlet. Není, proč se klanět? Tady už nikdo není? Jsi poslední spás. Ale. Odhalili nás, mý bratři. Prchejte a pokračujte ve své práci. Omlouvám se, zůstal bych na kus řeči, ale povinnosti mě volí. Ta nestvůra vypadá, jako by byla sešita z několika různých těl. Raději bych ji studoval až potom, co bude mrtvá, jasné? To je nezvyklé. Světlo mi dává sílu. Za čest a slávu. Mohu být nápomocná. Bude bolet. Co to bude? Jsi poslední spás. Tak se do toho dáme. Skvělý. Vyhilovaný jak nic. Mohu být nápomocný. Světlo mi dáváš. Jsi poslední spás. Zničte sýpku a hned. Co to bude? Nerada se uchyluji k násilí. Říkal jsi o to. Co tohle mělo být? A kdo byl ten kouzelník v černém? Řekla bych, že ten muž v hábitu byl nekromancer. Za tou nákazou stojí nepochybně on a jeho posluhovači. Takže by bylo dobré, abychom se po něm poohlédli a položili mu pár otázek v Underhall. Jistě. A na tuhle tu misi už se podíváme zase příště, protože
Protože. Dobrý, F10. A já teda dávám teďka poslední indici. A je to ze seriálu Battlestar Galactica. A poslední indicie jsou dvě čísla, které byly na trupu, neboli číslo Galaktiky. Teď, dámy a pánové, máte... Já si teda přepnu na mluvící hlavu. Tak jsem si to tady krásně nazval, CTRL-F3. A dám zrovna konec hry. Tak, jsme na mluvící hlavě. A je to teda, jak jsem řekl, číslo, které je na boku Battlestar Galactiky. A máte teďka všechny indicie k tomu, abyste je dokázali dát dokupy. A ještě předtím vám řeknu, že je to CD klíč na hru, kterou si aktivujete na GOGu, Good Old Games. Má to i spouštěč, což doporučuji si stáhnout. A já se jenom podívám, je to, jmenuje se to GOG Galaxy, nedělám to tady teďka tomu reklamu. A samozřejmě někdo má Steam, někdo má Epic, EA, jo, těch platform je strašně moc, ale zrovna tenhle ten klíč aktivujete na, na GOGu. A je to klíč na Fallout. Takže gratuluju těm, co poslouchali indicie a zrovna teďka si ten klíč třeba aktivujou. A uvidíme, no. Je to teďka na vás. Já ten klíč aktivovat nebudu. Takže tímhle gratuluju tomu člověku, který celou dobu dával pozor, zjišťoval si informace, přišel na indicie, nebyly úplně jako extrémně těžké, jo, s pomocí Google na to přijdete. A to je teda všecko. A příště bude zase nějaký klíč. Neříkám, že na GOG, může to být na Steam. Může to být kdekoliv. A otázka je prostě jenom na vás si to aktivovat. Tohle video zrovna dám i na svůj YouTube, aby měli možnost i ostatní se na tohle se pokusili zahrát o tento klíč. Pokud jste ho teda neaktivovali. Dobrý. Takže to je teda dneska všechno. Večer snad zahrajeme, kdo by chtěl zahrát, dáme Warcrafta 3 v multiplayeru. A já se podívám, jaké tam mám ještě klíče, ale jak jsem řekl na začátku, mám tam asi ještě 5 klíčů. Jo, klíče mi chodí pravidelně, takže giveaway teďka budou. Fajn, já teda se s vámi loučím a přeju hezký zbytek dne.